Dobrý den, vážení diváci. Olomoucký kraj podpořil projekt Senior pasů. V Lipníku otevřeli novou část cyklostezky Bečva. O tom budou naše dnešní reportáže. Téměř 200 tisíc korun uvolnili krajští radní na podporu programu tzv. Senior pasů. Jde o karty pro obyvatele kraje ve věku od 55 let nahoru. Umožní jim čerpat zvýhodněné služby ve zdravotnictví, volnočasové aktivity, cestování, ale třeba i spotřební nákupy. Zhruba čtvrtým rokem už v Olomouckém kraji platí slevové kartičky pro rodiny s dětmi, takzvané rodinné pasy. Nyní kolegové z Jihomoravského kraje mají zkušenost, už roční zkušenost s obdobnými kartičkami slevovými pro jinou věkovou skupinu obyvatelstva, a to pro seniory. Mají podobu klasické platební karty a jejich držitelé je mohou uplatnit na nejrůznějších místech. Wellness, zdravotnických, lékáren, volného času a umožní slevy na cenách od 5% až po 50%. Tyto zařízení jsou speciálně označeny logem Senior pasu. Na území Olomouckého kraje už je v současné době 240 takovýchto zařízení. V nabídce jsou lázně, cestovní agentury, muzea, galerie, ale třeba i hudebniny nebo autoškola. Olomoucký kraj se nechal inspirovat krajem Jihomoravským, kde se o kartu přihlásilo za 1,5 roku 8 tisíc seniorů. A o co je největší zájem? U mladších aktivních seniorů jsou to volnočasové aktivity, u starších jsou to teda zejména tyto lékárny, nemocniční služby, a obě ty skupiny spojuje zájem ušetřit a nakoupit výhodněji v komerční sféře. Zájem ze strany seniorů je, v současné době evidujeme dříve, ještě vůbec než byl projekt podpořen a spuštěn, 900 zájemců o tyto kartičky slevové. Seniori budou mít vydání těchto kartiček, to znamená zaslání poštou, výrobu těchto kartiček zdarma, což je právě ten příspěvek našeho kraje. Toto bude hradit Olomoucký kraj. Musí si oni požádat, takže buď se můžou přímo zaregistrovat na našich webových stránkách, nebo mohou zavolat, případně si i napsat normálně dopisem. V nejbližší době budou i tištěné formuláře, které si budou moci vyzvednout zde na krajském úřadě. Krajské peníze mají vydávání a distribuci senior pasů financovat zhruba 2 roky. Pak se uvidí, co dál. Pro srovnání, o zmíněné rodinné pasy se zatím přihlásilo v kraji na 9 tisíc rodin. V Lipníku byla slavnostně otevřena další část cyklostezky Bečva. Lidem poslouží pro cestu do zaměstnání i pro cykloturistiku. Nový úsek vede z Lipníku nad Bečvou po levém břehu řeky k jezu v Oseku. Měří necelé 3 kilometry, šířka asfaltové stezky je 3 metry. V našem regionu mezi Přerovem, Lipníkem a Hranicemi je tato cyklostezka neskutečně zatížená intenzitou dopravy, to znamená počtem těch cyklistů, a my jsme potřebovali do této klidnější části převést cyklostezku z pravého břehu řeky Bečvy z města Lipníku. Spokojenost, jedno slovo spokojenost. Měl jsem možnost projet téměř 6 km na kole. Musím říct, že to je pěkné prostředí a samozřejmě to nejdůležitější je ta vlastní cyklostezka. Cyklostezka Bečva začala vznikat v roce 1999. Dnes už měří 160 kilometrů. Ve Zlínském kraji má 2 ramena podél Rožnovské a Vsetínské Bečvy. Od soutoku ve Valašském Meziříčí pokračuje v Olomouckém kraji Moravskou bránou až na soutok s Moravou. Projekt je postaven na myšlence propojit 2 kraje, Zlínský a Olomoucký, vlastně podél Bečvy, vybudovat cyklotrasu, ať už pro cestovní ruch, nebo třeba i částečně pro dopravu do zaměstnání. Nový úsek přišel včetně projektu na 11 milionů korun. My jsme uspěli v regionálním operačním programu Střední Moravy, takže tam byla podpora z Evropské unie ve výši 7,8 milionů korun. Zbytek jsme doplatili z rozpočtu města. Jsou na této části cyklostezky 3 odpočívky. V Lipníku si teď velmi pochvalují spolupráci s povodím Moravy, po jehož pozemcích stezka z velké části vede. To prý dříve nebývalo. Jsme měli obrovské problémy dohodnout se s povodím Moravy vůbec, aby jsme mohli na její pozemky vstoupit, aby jsme mohli realizovat cyklostezky. Dnes za nového vedení závodu Morava jako se obrovsky zlepšilo a naopak nás podporují i v rámci údržby, si vypomáháme.
Povodí už snahu obcí a měst přitáhnout k Bečvě turisty a podporovat cestovní ruch vidí opravdu jinak. Samozřejmě pokud se to podaří skloubit i s tou další otázkou, a to je zpřístupnění těch břehů pro techniku v rámci mimořádných situací, v rámci údržby ledových jevů, povodňových průtoků, tak samozřejmě není důvod, proč tady v těchto věcech nevyhovět a naopak tyto snahy podporujeme a ta spolupráce si myslím, že s těmi obcemi v poslední době je velice dobrá. Velká část cyklostezky Bečva už má asfaltový povrch, takže ji s oblibou užívají i inlinisté. V Lipníku věří, že se tak příští rok podaří upravit i chybějící úsek mezi Týnem nad Bečvou a Hranicemi. Tím by byla spojnice Přerov-Lipník-Hranice hotová. A to je všechno za týden zase někde v našem kraji. Na viděnou.